Dnes večer budou vyhnanci hodovat. Hyeny a supové spolu. Dnes večer totiž udeříme. Vyhnanci žijí mimo. Svý pravidla si napsat zkus. Proč zákony lvých králů přijmout? Ten koloběh snůžka je hrůz. Jdem jenom tam, kam sami chceme. Žerem to, na co my máme chuť. Co Kajon zakázat ti může? Snad řekne jen na stromě buď. Dnes večer my jdem do bitvy. Příšel lvů není bezpečí. A běh koloběh toho života my za kousem a bez řečí. Než se hlídka naučí bránit lvy a lvice před útokem, my vyvedem z rovnováhy tu Simbovu holozem. Dnes večer my jdem do bitvy. Příšel lvů není bezpečí. A běh koloběh toho života my za kousem a bez řečí. Takže panstvo, hlavy sem. Uděláme to takhle. Jen si počkat, až ta cházka usne. Pak se přiblížíme. A tak jako řvoucí bouře nůž zoubečků vzbudí je. Dnes večer my jdem do bitvy. Příšel lvů není bezpečí. A běh koloběh toho života my za kousem a bez řečí. Dnes večer udeříme. Nikdo není v bezpečí. A běh koloběh toho života my za kousem a bez řečí. A běh koloběh toho života my za kousem a bez řečí.